Takže vás vítám u dalšího dílu z naší série, nebo z naší série, z random prostě dílu. A mutnu si všechny zase, protože ne, vote. Takže mě nebaví poslouchat jejich debilní keci. A určitě to nebaví ani vás. Všiml jsem si, že mám strašně potichu mikrák, tak jsem ho zhlasil. Ale nejsem si jistý, jestli teď nebude moc. Já si srandu a mi předběhne. Já si srandu. Já úplně nenávidím ty momentky prostě, kdy já se chci někde schovat, oni se otočí a vidí mě. Seru na to důvodou. Tak to máš za to. A příště to nebude jenom bodnutí. Jo. Yeah. Kolik? Hej, co to? Jo, super. Takže items. Vlastně počkej, to není to, co chci. To má minus 50 damage. A pa ba da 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 na na na. Jak se vyneš? Ne, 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 ne. Jak to víš jako? O, myslím, že ten heavy tam byl. Haha, bitch. Jak si myslí? Jak si myslí a přitom úplně hovno. Tomu scoutovi to asi mírně nedošlo, že? Aha. Kowalski? Možná nebyl The Dringer. Ne, ne. Budeme dělat, že mě fakt někdo zabil, jo? Nebo taky ne. Co robíš? Kdyby budeme zapli jako Friendly Fire, tak já myslím, že zaspali bych teda rozhodně nehrál. Bych šel prostě zpátky z 5 HP, utekl bych jim a tam prostě Pyrenum z check a byl blzet. Netrefíš se, si vím. Must. Jsem četl Franky místo Franky. Na, Franky, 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 Franky. Ne, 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 ne. Jo. Proč mi nikdo nikdy nevěří, že jsem mrtvý? Ale, ten debil nic mě prozradil, ale tentokrát už to není, jenom zaspaje. Teď už pojedu random, teď nevím, kolik to mám killu. Jenom pade.
Celý běh, kteří lidi říkají, že vstávat před 7 by mělo být ilegální, ale berte si, kolik dospělých musí vstávat už třeba v 5, aby dojeli vůbec do práce. Když na tím tak uvažuji vstát. Toto je nejhorší heavy na světě a víte proč? Protože kempit za heavyho je něco jako útočit za snajpera, prostě nepochopitelné. Chápu, že heavy je defenzivní, jo, ale prostě na jednom místě kempit. Po celém, děvko. Hej, mi ten rubar ser, já jsem ho to ještě nikdy předtím neviděl. Pokud to není nějaký vaja. Lochenou. Kolečko forever. Já jsem si zlek. Ale ne. Bože. Ne, na ně se musí prostě jinak. Já jinak mám novou sniper, headku na snipera, je to robo asi, kdo ví. Jo, budu mi nádat, že jsem se dá poprdláma, ale koho to sere, mě ne. Nadovejte si mi jak. Nenapadný jak vaječný koňák. Uprostřed místnosti ožralců. To je dvě přirovnání, to bych si měl někde napsat. Střílej do mě, střílej víc, vyplýtvej si všechnu munici. Franky Trenky mrtvý. Nerozumím. Jak to víš vždycky? A máš to, vole. Jo, vidíte, to je to téma. Já prostě nepochopím urážky typu free-to-play hráč. Gay burner. Dějte se, jo. Prostě free-to-play hráč. Není co proti ní máte. Já jsem 2,5 roku free-to-play. Všichni říkají, že free-to-play hráči jsou největší lamy, co neumí hrát. Já jsem tady byl vždycky nejlepší hráč na serveru, i když jsem byl free-to-play. A nikdo mi to neříkal. A když jsem řekl, že jsem byl free to play, všichni mě začali brát úplně jinak. Já nevím, co s váma je, lidi, jako vy se chováte úplně nenormálně někteří. Prostě úplně v pohodě. Prostě jsem tady hrál, pak se mě někdo zeptá, jestli jdu trade, a říkám, nejdu, protože jsem free to play, a hned všichni začali nadávat, že jsem debil, lama. Já nevím, prostě cokoliv, a přitom jsem byl nejlepší hráč na serveru, tady. Za B. Gay burner, soda poperák, shortstopak. Berte si na vědomí, že někteří lidi, prostě já se dívám na zbraně takticky. Prostě, aby ta zbraň nebyla nejhorší. Já si teda osobně myslím, že soda popper prostě je dobrá takticky výhodná zbraň, protože rychle přebíjí a vím, kdy budu mít kritické zásahy. Což je velká výhoda. Jenomže, co já se tak dívám, tak jedinou zbraň, kterou můžete mít na scouta, abyste nebyli lamy, je základní, čili scattergun. Spamatujte se, jo, lidi, prostě to není normální, já si můžu mít jako zbraň chci a vy mi v tom prostě nebudete zabraňovat. To samý gay burner. Jestli ti to vadí, běž si na jiný server, jo. Prostě já vás nepochopím toto. Vadí vám, že mám soda popper, podejte stížnost. Vole, kdyby ta zbraň byla ilegální nebo něco, tak tu snad asi není a Valve ji odstraní. Ale tím, že ta zbraň ilegální není. Prostě já vás nepochopím. Prostě já jsem cokoliv se jmenil na scouta, ať to byl Babyface Blaster, Soda Popper, Shortstopak, furt mi nadávali, že jsem prostě lama. A až jsem měl scattergun, tak všichni zmlkli. Já nechápu, v čem je scattergun lepší než prostě ostatní zbraně na scouta.
A dějte se, jo, ještě vám něco ukážu, kde to je. Ne, není volný sniper. Prostě jakýkoliv sniper dá body shot, tak je to hned lama. Zpamatujte se prostě. Sniper je od toho, aby zabil medika a zabíjel cíle na dálku. On je musí zabít. Je jedno, jestli na body shot nebo headshot, ale on je povinen zabíjet prostě lidi. Je jedno, jestli to medika zabije body shotem, headshotem, nebo já nevím, vole, nohshotem, vole, to je úplně jedno. On má prostě za úkol zabíjet mediky u Hevaju, nebo Hevaje samotného. Ano, že u Heavyho přelečeného je jediná možnost prostě dát ten headshot, jo? Protože ten přelečený Heavy má prostě strašně do prdele vysoké HP, 450. A to prostě bodyshotem nedáte, to dáte jedině headshotem. Já jenom chci říct, abyste se už konečně jako lidi, co tohle dělají, probrali a... A teď dějte, co mi na to napíše, jo. Já to nedělám schválně, já ho chci prokovat. Chci ho prostě obyčejně vyprovokovat, aby začal být jako já. Takže už je volný sniper? Není. Já bych klidně dával co, já jsem jednou dával celou dobu body shoty. A až po 10 minutách mi začali nadávat, ne? A mi je to ale úplně jedno. Nerozumím tomu, proč je free to play hráč lama a zbraně můžou za to. Prostě nemáte právo posuzovat lidi podle zbraně, jo. Jste gay burner. Vy už automaticky nadáváte, že jste gay a že používá zbraně. A tady ten chlap prostě, nebo já nevím, dítě neumí odpovídat na tu otázku, kolik tě je. Takže je to kid on a já to řešit dál nebudu, protože mám zaple bedinky, já si říkal, že ten zvuk je nějaký divný. Zábo. Už je, no a teď to sledujte, jak bude dát schválně body shot, jo, nebo se budu aspoň snažit, mě to totiž občas laká na heady, jak oni stojí, jak kdy byli na místě. Schválně. No, body shot. Dělám to úplně schválně, jo, nejsem prostě lama, za snipera to trošku umím. Já už se s nima dát nebudu. Mám soda po prtečka. Dejte se, jak budu teď schválně dávat furt body shoty. Jej, teď jsem se netrefil, škoda. To ne, to bych dal headshot. Nepochopím tu logiku těch lidí nadávat za zbraně. Jako, nevím, kdo toto vymyslel, kdo s tím začal. Ten, kdo s tím začal, to je... Bude to totální idiot s IQ po 30, což je IQ 30, už je demence, jo? Prostě to... To vrcholí z hranici, já nevím, vole, ústavem asi.
Protože já v tom prostě nevidím logiku, to je jak prostě s plamenometem jako na vojně vám tež nikdo nenadává, jo, prostě že jako ty jsi gay burner, protože máš plamenomet a my máme normální sniperky, vole, ty jsi nedal teďkom headshot, tak si lama, vole. Já vás nechápu, jako, neříkám, že vy všichni o to děláte, to se jako... Ale říkám, že to, prostě se strašně stydím, když hraju s někým v týmu, kdo toto píše. Už jenom čekám, kdy v tom chatu uvidím bodyshot skalama, nebo vole, já nevím, BS. Bodyshot, jakože zkrátka. Prostě já na to teď celou dobu čekám, kdy to uvidím. Už se na to těším normálně, já se na to fakt těším. Jasně, že mám pravdu, vole. Jej! Proč se ne... No... Ne, proč nejdeš dál? Taky se můžeme mít české trgany, problém, proč máš je známo, že? Dneska se dá vymluvit na všechno. Prostě. Kolik tady mám vůbec skillů, no je 223 a 93 sniperů. Ne. Tohle... Tak, počkám se, až mi zmizí a rate. Dobrá hetka docela, je to robo. Ušetřil jsem na ní dva reci, nějaký blbec prostě neumí zastradovat a dal mi... Ne! No. Ne! Double fail. A máš to vajo, vole. Vy si chcípl na rakovinu, píp. Čupkinzem mezi nohama. Debil. Jsem si, že jde spy. Tak většinou pozná spy, protože on vás vědí, tak hned jde dozadu. To je největší blbost, co můžete za spy udělat. Je, kdyby mě nevychýlil, tak má body shot. Jakože já bych mu dal. Dobré. Haha, super. No, teď se, vole. Teď si můžeš v pohodě hrát. Mám základní sniperku, nemůžeš se vymluvit, že jsem lama. Jo, budu to dělat teďkom schválně. Ještě, ale to je divné, jo. Ještě nikdo mi nenapsal, že jsem bodyshotter s lama. O, to jsem nechtěl! Oh, ale pěkně vysel. Hej! To byl báječný snímek na to, jak scout vysel za koule. A ty jsi mi ho zkazil. Já nevím, čím se stopuje let's play. Let's play, vole. Natáčení. Na let's play si můžu stopnout tlačítkem pauze na YouTube. To vím. Zatím. Ještě mi nevymyli mozek. Proč nemůžu mít vymytý mozek, to by byla sranda začínat. Haha, dojeb. Ještě, že to mám na těch zádech, vole. Já vím, že on, ale nemá to. Deadringer a to... Ne, já mu nevěřím, vole, že on tu není. Já chci dávat body... Shoty. Franky Trenky je v budově. Musím ho sejmout. Dobré, to by stačilo s bodyshotama. Jo. Ale mám to? Jo. Já vám ukážu taký trik, pokud se mi to povede. Tady, ne. Když skočte tu na to, tak vás to odrazí nahoru a neubere vám to nic. Dojeb. Mr. Twanky Franky, where are you, bitch? To je, vole. Hej, vylez. Tu si. Ps. Ps.
Hlavně nervy. Čo, já chci vidět, jak tam visí. Dělej, než se nespadne. Oh, guten Tag, eh? Jo, ich heiße Tonda, and you don't have it. Úplně mi baví kombinovat češtinu, němčinu a angličtinu. Nevím proč, tak to jsou takové tři drsné jazyky, když takhle spojí. Tenoro, mady! Nevím, kdo to... Proč střílím? Já! To jsem nevychytal. Oh my gosh. Pojď tam, manko, hetka nedá kraftit. Teď bych vám to mohl ukázat. Netrefil jsem se. Byl jsem lama. A co? O, trošku pomalé reflexy. Mohli bychom to stihnout s tím, že já jedu zdržet. Utak! Oni už tu nejsou. O, dobře já. Zabil jsem Chinamana. Číňan man, bitches. Víte, co divné, že kdybych řekl všechny ty zprosté slova, co říkám jakoby v češtině, tak je to více zprosté, než to řeknu v angličtině. Jako úplně v pohodě. To se dá smít jenom vodou, že to jara ten. No, smí. No tak vole. Myslím, že tam je jeden scout, kde jsem neviděl. Já nechci, aby viděl, kdo jsem. Mě točí ser. To je návěž, že? Jo, baby. Medi. Já mám Strange Medigun vlastně, že? Je to jedna z abru? No vlastně, co počítají. Je to štve, že to počítají, když jsem na MVM. Vlastně já tam dám Aber Charge. Se prostě započítá všude. Má genuine, jo. Já sbírám jenom Strange, genuine jsou takové méně cené podle mě. Vlastně nepočítají killy, já to už mě štve. Dobře, už nikdo nejde. Ale... Je nule proti němu. Dobré, pryč. Bobky. Šlukni a pak mi nespadni. Tyve, já bych chtěl vidět někoho, kdo by vyhulil tak 3 metrového jointa a pak by se nevysmal. To by musel být dobrý frér. To je ne, to bude ten Chout ze Scary Movie. Mr. Saper, yeah. A tohle Mr. Saper, Mr. Bombastic, Spile Fantastic. Je, já ne, nebo miluju strašně, jak má někdo jméno Best Sniper a hraje za Soldiera. Chápu, že může, jo, ale tak možná takové blbé jméno. Teď nevím, jestli jsem ho odpalil někde do zdi a on se tam sekl, anebo... Zase vidíte body shotery, ale mi to neřekl. Nabiju si Aber Charge. To by ho ale nedám, že ty jsi inženýr. Ne! Jebat. To bylo zbytečně, ale tak aspoň jsem nechci. Co to bylo? Chce někdo operaci? Fantastičné. Můžeš tam jít? Kam jdeš, vole? Já jdu zpátky, protože tam nevylezu. A ty tam máš žít, abys to sejpl, ty si, máme spáje zas na 3 věci. Má to, aby kempili.
co ještě? aby si hrali a aby nebackstabovali. Nesmíte backstab. Toto je ban. Oh yeah. Haha. Hej, on si na všechno stěžuje. Prostě za kohokoliv hra on si stěžuje, jo, teď ještě. On si stěžuje i na klasy, jo, prostě Soldier Llama, nebo já nevím, abych to už popsal. Kokotiny robíme, nevím, v jakém světě žiješ, ale já myslím, že je kokotina jako zabije. Jeb. Jeb. Tady jumpujete 300 metrů horne. A já jinem bomby. Oh! Teď mi budu dávat mini kryty a na to já kašlu. To by pokašlali, ale ten weapon update mě sere. Sety nedávají ty bonusy, co dávali. Mám nový nějakou sračku. A ten escape plan, jak ho držíte a jdete rychle, tak dostáváte mini kritické zasahy, jo, což je absolutně kongomanistické. Nevím, co to je, právě jsem si to vymyslel a budu to říkat, že to je strach z... Ne, že to je moc sexy. Že kongomanifestické je, že jste moc sexy. Takže já jsem kongomanifestický. Určitě. King kongomanifestický. To je dobrá, když já vymyslím slovo, tak mi to přijde takové divné, ale jak někdo vymyslel slovo, jako Karel Čapek vymyslel slovo robot, tak mi to moc divné asi nepřišlo. Ale když já vymyslím nějaké slovo, tak mi to fakt ale zní úplně pošáhaně. Mě to baví vymýšlet slova, já jsem se tak jako malý i bavil. Jsem prostě chtěl udělat jednou svůj jazyk, no ale jak tak vidím, tak to bych musel udělat celou abecedu a to je zase moc školy jako. A dále. No dobré, už to pro dnešek ukončím, doufám, že jsem to nahrával. Jo, dobré. Teď to, vy tam vidíte ještě pěknou tu, že? No, já to pro dnešek ukončím a uvidíme se, já nevím kdy. Až se uvidíme, tak se uvidíme. Dobré, že...